Zdravím vás, nazdáreček. A před malou chvíli jsme tady totálně postříleli hroznou, jako obrovskou hromadu reaperů. A měli jsme na kahánku, ale nakonec jsme to dali. Já si je tady teďka potřebuju pozbírat, protože jsem to jakoby úplně neudělal. A to bude rychlovka, takže si tím nenechte znechutit. Hnedka jak to tady oberu, dřív bylo fakt hodně, tady nemůžu nechat. Tak se vydáme dál a budeme pokračovat v našem dobrodružství. A řebíčky. Jasně, všechno beru, všechno beru. Pistolka. Tady jsem taky jednomu dal hlavu, to vím. Tady ty jsou obraný. Tady jsem obral. Jo, ten je nade mnou, to je ten sniper. Tak křížek. Se asi nedostal. Naposled jsme tady pěkně zapli ty turbíny, takže už půjde šťáva do kempu. Tady jich tady musela taky pár vole vyknedlit, ne? A tenhle křížek je možná pod náma. Dobrý, já myslím, že cajk. Ubral jsem toho dost. Hala, hala, hala. Pro tohle toho se ještě dojdu. Do toho chci. Kolik mám nábojů? Ranec. Ranec. Do brokárny nejsou. Aj. No, bych potřeba vyměnit jeho snipu za brokárnu, ale to nejde, protože to je v jiném slotu. Tak můžem běžet. Co naše mašiny, ty vole, jsou vůbec v pohodě. Fucking rippers after what they did to Boozer's arm, after what they did to Lisa, what? This was clutched in one of their hands. What happened? Did you guys have a run-in, you and Boozer, with the Rippers before you stole the antibiotics? I don't know. Look, whatever Carlos thinks I did, ain't gonna compare to what I'm gonna do to him if I ever see the son of a bitch. Come on, let's go. Potřebuji ty náboje, Ricky. Počkej, počkej, já potřebuji ty náboje tady. Holka, vydrž. Jsou dobrokárny. A 6 dobrokárny. Výborný. Tak to nabijeme a můžeme vyrazit. Hned lepší pocit. OK, we have to follow the line south. OK. Jedu za tebou, Ricky, neboj. OK, I'm following you. I'm following you, Ricky. Ricky, Ricky, chtěl bych mít s tebou střiky. Hey, I gotta ask you something. Could I stop you? How'd you end up in the MC? It's a long story. We got a long ride. Okay, I was a member of the 10th Mountain. Part of a forward unit working with the Northern Alliance. Shit, I didn't know you were in the army. Why were you? You want to hear this or not? Sorry. We were advancing on Mazar-e Sharif. We got ambushed by a group of Taliban heading the other way, and they were in flatbed trucks decked out with ZU-23s, modified anti-aircraft guns. Big guns? Yeah, really big fucking guns. Our Humvee exploded, went over a cliff, right into the Hari. You know how hard it is to drown in Afghanistan? It's hard. The place is one giant goddamn desert. Anyway, I was thrown clear, and when I came to, the Humvee was upside down in the river. I swam out to see if anyone survived. I pulled a body back to shore, and I did that 7 more times. And by the time I pulled in Tanner, my Sarge, I was done. When I came home, I don't know, I bought a bike, spent a couple of years on the road, just moving from place to place, and, To farewell? You grew up around here, right? Yeah, okay,
Okay, so by the time I finally settled down, I got a job at a bike shop run by this old guy named Jack. And he ran the club. The Prez, that's what we used to call him. And he patched me in himself. Wait, Jack, I remember Boozer talking about him. He was in prison or something. Some bad shit went down, and he ended up taking the rap for the club. Sounds like you guys were pretty tight. Let's come back in the morning. You can get whatever tools you need, and we'll finish it up then. There'll be fewer freaks out. So no hot shower tonight? Okay, but I want to show you something first. Well, Ricky, it's been a long day. Come on, you know a lot about the freaks. I just want to show you something you might not know. Come on, we're out here anyway. Shit, okay. Shit, okay. Can I ask you something? God, like I said before, could I stop you? Why are you still flying colors? I don't know what you mean. I mean, why do you still wear the cuts? You and Boozer, it's not like you're trying to recruit anymore or staking out territory. No. A couple of guys I worked with at the plant wore colors on the weekend. I asked them about it once. They said they wore them as a way of saying, fuck you, to, I don't know, cops, authority, the government. So what are you rebelling against? Whatever's left. Look, we wear them because we wear them. What do you want? I mean, no idea about Boozer, but I ain't trying to say shit. It's just... cut? That's who I am. I've done a lot of stupid shit in my life, but joining the MC, well... let's just say that it's one of the few... What the fuck? Come here, bereš? Ricky, what are we doing here? I've seen the Nero death trains before and hordes. I know. Not like this. What? What the fuck? Watch. I've come out here a few times to see them. They stay in those old machine buildings and they come out every night like someone's ringing a dinner bell, right? When it's morning, they go back inside and what? Hibernate? You mean you never went down there to see? Uh-huh. No. One time I got way too close, and a dozen of them started chasing me. It's like poking a hornet's nest. Come on, let's get out of here. It's getting dark. To je všechno, jo? No teda, ty jsi mi ale ukázala něco, co neznám. Ta moucha tady mě fakt sere, ty vole. Chytat vole mouku a řídit motorku, dobrý. Hey, anyway, the other day, I saw something you won't believe. Really? You want to talk? Alright, let's hear. Wait, let me guess. You saw a Nero helicopter. Wait, how did you know about that? They've been spotted a few times, all over Lost Lake. Shit. Why do you care? It's not like they're here to help us. From the sound of it, they shoot on sight. I don't care. Oh, sounded like you did. Wow, to byl krásný výlet, ty vole, s tou pepinou. Hey, to where the hell have you been all day? Nice to see you too. Yeah, well, Schizo said you and Deacon took off and I was worried. Addy, I'm tired, okay? Oh, that's rich. Hey, Deke. Thank you. Yeah, well, just let me know when you're ready to tackle that transformer. I'll be around. Sure. It's bullshit. What is your problem? No, no! What is your problem? I just said I'm tired. Problem. That's it. Okay, I'm sorry. Like I said, I was worried. It's not like you to just take off without talking to me. Okay. So that's it? Jsi teplá, nebo co tě je, ty vole? Jo,
6000 zkušenostních bodů. Ho, ho. Tábor, ta důvěra jde nahoru, ty vole. Už za chviličku máme 12,5 litru. Živobytí za zásluhy. Tak, co budeme dělat teďka? Dovednostní bod, no jo, tak to už, jestli se nepletu, je druhej. Takže to bych chtělo. Schizo, speaking of schizo, I wonder what the hell he did all day. Dáme si nějaký bodíčky tady, máme dva. Yes, to jsem přesně chtěl vidět. Takže já nemám furt ještě ten kritický, jo. Kritické zneškodnění, to rozhodně chci. Hahaha. Yes. Kritický zásahy, na ně se těším. Na ně se do prdele. Já už si můžu dát i ten, vole, rozmrdaný nůž velký. No tak to chci. Tyhle ty dvě věci ještě do toho pošlu. A teďka potřebuji mít ten nůž. Potřebuji zvednout damage na tom noži, protože to, co ten nůž předvádí, ty vole, když se mi rozpadne melee weapon, tak to je fakt v píči. To nejde. To nejde. Tak, uděláme nákup. Máme 7 litrů. Takže, tady to budeš na druhém levelu. Zásoby. Dokoupit munici, samozřejmě. Dokoupit munici, okay. To víš, jo. Tlumiče jsem nepoužil, výbušniny na druhém levelu. Do pistolky a samozřejmě munici v kapsách. No, ať už jsme tady, vole, skončili. A odevzdáme ouška, odevzdáme fucking ouška. No, what's up, man? Tady u toho trotla, hele, hey, prodám všechno. Yes. Okay. Good. That's all I got for now. 4 litry a máme druhý level tady v tom kempu. Yep. Gotcha. To se nám hodí. Když mám tolik peněz, tak si aspoň u tohle toho ocasa dokoupím palivo a jestli to opravím, až nemusím plejtvat materiál. Good as new. Good as new. Later, Deke. Ona má zase úkol, jo. Hala, to si řekneme někdy jindy, kámoško, vole, už, vole, mě otravuješ. Už chci něco jiného dělat. Jasné chvilky, Deacon vystupuje terénní výzkumný tým zase. Zase terénní výzkumný tým, jo. A co je tady? Zase se vrátí za Couplandem, jo. Ty vole, tak ti nevím. Asi bych možná, skočíme se za Couplandem a dáme si tam rychlé cestování, ať toho stihnem víc. Hoho, já jsem tak chytrej. Jsem tady, Couplande. Střelba? Co se děje? Hey, Ricky, you there? I'm gonna be gone for a while. I'm gonna need you to cover for me. Skizzo's gonna wonder why I'm not out on marsh duty or whatever the hell. Pokud tady stíte. What's up? Boozer's, hell, I don't know. He's depressed or something. Talk to Addy. I think I know a way to cheer him up. So what are you gonna do? Co to vyřešili, jo? I thought I'd maybe head to O'Leary Mountain, get his bike, bring it back. What a... That's a long way to go on foot. I'll figure something out. Are you gonna cover for me or what? Yeah. Thanks, Ricky. Geeking out. Aha, že tady nějaký drifteři trapní se snažili napadnout Couplandův tábor. Počkej, hadry je plný, jo. No, ale... Booster, you there? Yeah. How you doing, brother? Same as always. You still out there chasing choppers? Yeah. Figure out what the hell they're up to yet? Not a clue. What O'Brien told me seems legit. Nero's out here, or they're running field missions, studying the freaks. No idea why. Hey, I gotta get going. Schizo stopped by and said I'd be shoveling shit all day. Tell Schizo to eat shit. Yeah, I'll pass that along. Just settle for some fresh venison. Hey, Deke, how's it going? Hey, dobrý, prosím tě. Check the head fish soup on the menu. Tohle to mám. Doplním si tady Bena, ale. Yo, Deke, good to see you. Camper's life. Hey, Manny. Okay, man. See you around, Deke. Deacon, hey. Hey, Damon. Tak pojď, co St. John. I got a bounty job for you. Bounty job. I'm listening.
Dávej. For Ned Walker. Wears a red scarf. He and his crew came to the gate the other night. We wouldn't let him in. He killed one of my guards, then took off. You have someone to follow him? He's holed up at a marauder camp just north of O'Leary Mountain. I think you know where that is. No, but I'll find him. Jdem na něj, 1,3 kiláku. What's up? You're back. It's good to see you again. Jazzy, how's my girl? Žádná tvoje girl, jedeme. Není čas se tady flirtovat s pindama. Takže jsme zase lovci lidí. A je, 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 stávej. A motorka je na hovna. To je moc pěkný. To je moc pěkný. Ještě, že z toho šlo vyjet, tyvo. Jste do prdele, já mám to mám čas. Co nám hodí, ale že nás to veze zpátky. Celá tři kilák. Hej, paráda, s tím trojkou mimo prv. Aj, že jsem to blbě pochopil. Že já jsem to blbě pochopil. Ne. Ne. Tak já jsem, vole, úplně idiot, že jo, samozřejmě. Kurva. Ještě v ten náhrobek Sarak zase, jo. No. Tak nic, takže zase jedeme rychle do Koplenova tábora, to prostě ne. Ale tak ty vole, člověk čeká, že když kurva přijme úkol, že se mu přehodí ty vole na tu a na ten aktuální, ne. Ne, ono mě to vedlo zpátky, že jo. A taky jsem se mohl podívat, neříkám nic, no. Takže juhu, jsme znovu u Koplenda. It's all right, open up. Musím si u tebe ty debile koupit znova menál. Jo, you need a refuel? Jo, potřebuju. It's hard to find fuel out there. Look me up if you need anything else. Nic nepotřebuju. No, I'll keep an eye out for more shit. Jsme rozebral motorku, ty mamrda, na tebe seru.
we have. Copy that. Cope out. Tak, tady už jsem byl. Tenhle tábor jsem jednou vyčistil. A pamatuju si to, jak kdyby to bylo včera. Každopádně to tady obsadili tyhle ty nový mamrdi a... Chtěl by to je asi sunat na tajňáka, nebo... Mám chuť to dát na tajňáka. Hey, Cope. The man he killed. Who was it? The young kid. Everyone called him Gopher. Never knew his real name. Gopher. How old was he? Like I said, a kid. 19, 20? No idea how he lasted this long. But he was a good kid. Why you asking? No reason. If you spent more time at the camp, got to know folks, maybe you'd find a reason. Cope out. Hele, ty dřevorubče. Či dřevorubkyně. Končíš. On něco viděl, tenhle ten dement. Aha. Prosím tě. Je. Jo, to byl kámen. Mám tu něco speciálního? Ne. Hej, ty s tou baterkou, běž se podívat tamhle, prosím tě. A, hele, a ty tamhle, běž se podívat tamhle. Vole, tak to si děláš, prdel. Pěkná levá zase. Vole, on má taky brokárnu teď. Nehoši, vy vůbec nevíte totiž, vole, co já jsem zač. Vůbec nevíte, ty vole, že tady prostě mezi váma je takovýhle hustý zabiják. Tak co ho zmrde? Šátek. Tyhle ty velký mamrdi, jo? To je výborný. Jsi to nahoru nevyleze, ne? Haha, ty vole, to jsou hrozný hovada. Nepřiláká je to třeba? Ne? Prej ne, ty vole. A tady jsem bezpečí, to je dobrý. Každopádně tady na ty kluky vymyslím něco vtipnýho. To chce. O. Druhý kotouč už. Bylo dvě baseballky, jo. Yes. Stabilizátor. Smoke bomb. Tak co, oni utekli? Ne.
Kluci, nemůžete, vole, povylíš trošku. Zase upálím sám, vole. Aha. Chytnul? No on poleze po žebříku, ty vole. Zdrhli? What the fuck? To je to vyděsilo, nebo? Haha, doma je zahlídli oheň a zdrhli. Aha, on se jenom trošku stáhnul. Oh. Ty vole, vy jste hrozný buzny. Ty vole, tady v tom prostředí se s nima bojuje fakt na hovno. Ty vole. There we go. Jsou fakt hrozně nepříjemný, fakt jsou neskutečně nepříjemný. Ucho šíleného psa. No dobrý. Takže to by bylo. Ty mi dávají zabrat tyhle ty mamrdi. Máme tady penál. Pozbíráme ty těla ještě tady a myslím si, že cajk. Penál hodně je dolů, že jo, saře. Seš mrtvolko. Let's go. Ale jo, to skočí. Cope, it's done. You won't be hearing from Ned Walker again. Bring me his bandana. I want to see it for myself. I see. Cope out. Yeah, of course you do. Who's that? This is Vitio. Tohle místečko znám, ale nevěděl jsem, že se tady svítí. Se prostě musí využít. Moc hezký. Krásný takedown, když hořel. Ty vole, zase tady máme půl hodky videjka. To je strašný. Jak to letí.
Takže já teďka tak zajedu ke Copelandovi a Endershlus, ne? Necháme si odezat odměru. Tohle náhodou tady mise. Tak jo, tohle ještě udělám. To mě začít zajímat. Tam to jakože vypadalo, že chce přivíst motorku Boozerovi. O, takže oni nám tady obsadili. Hele, hele, děti, přestaňte mě tady otravovat. Ty vole, oni číhali jako u mě před mojí základnou, jo. Celkem troufalí, ty vole, buzíci. Jo, nějaký věcičky tady pobereme. Okay, to je dobře. To je dobře, že se to tady pořád objevuje. Bobulky! Takže jo, takže vole, tady nechám svoji mašinu a přivezu vole Boozerovu mašinu, no, tak to je výborný. To je výborný. No dobrá, Boozere, udělám ti s tím radost, určitě. Ty píčo, no tak tomu nebudete věřit, no má, jsem tady v letu, vole, instinktivně chyt tu mouchu, která mě tady otravovala, normálně jsem jí chyt v letu. Teď ji tady hodím mezi CDčka, položím na ní obal od Days Gone, ať tam chcípne. Hey, I brought you something. Wait, what the fuck? Hovno. You went up and got my bike? Já myslím, že na tom budu, ty vole, jezdit. Jesus, Dick. Hey, I mean, I mostly did it, you know, in case I need parts. It's not like your gimp ass is gonna need them. Shit. Thanks, brother. That's the one thing I miss. That's what we do. Addy just wanted me to tell you that she paid some men to go get your bike and bring it back. It's over at the mechanic shop. Oh, wait, what? You're welcome, Deke. Ricky out. Co si to dovolujete, ty vole? A 100% udržet Boozera naživu je hotovo. Super. Co za to? Můj brácha, jaká nádrž. Tří vole, no tak to jste si celkem dovolili, ty vole, na mojí mašinu žahat. Já myslím, že bude nějaká dobrodružná mise, ty vole, jak se tam odvezu a pak si ji přivezu, no to jako lá. Každopádně díky, dámy a pánové, tady to je konec dalšího videjka od Milose ze hry Days Gone na kanálu MadLab TV. A jsme hotoví, já vám moc děkuju, že jste se koukali na tohleto videjko. Já tady chvilku posedím s Boozerem a pak to vypnu. Takže díky moc a těšte se na další videjko, který bude už velice brzy. Milo se loučí. Čau.